Ahoj, dneska se podíváme na bivakovací plachtu od firmy Condor, je to česká značka. Plachta má rozměry 2,5 metru na 3 metry. Váha je 750 gramů, já k tomu mám přidaný stanový kolíky, takže nějakých 850 gramů, mám tam i nějaký parakord, nějaký provázek, takže mám takovýhle balíček, kde je bivakovací plachta, rozměry jsou ve zbaleném stavu nějakých 30 a v průměru na 10. Takže plachta je vyrobená z nějaký stanoviny. Má podlepený švy. A celý ten rantel je obšitý takovou pevnou látkou, takovým kalounem. Původně očka byly takovýhle malý, tohleto černý, já jsem si tam provlík takovýhle kroužky, co se dávají na klíče. Takže nehrozí, že se to nějak při napnutí vyškubne. Je to krásně prošitý. Tadyhle z jedné i z druhé strany je zip, který když se sepne, tak se z toho dá udělat takový malý stanový áčko a vlastně i ta celta, tahle ta plachta slouží jako podlážka. Já to teda moc nepoužívám, nechci to moc válet po zemi, tuhle tu stanovinu. Takže tohle to je rub a tohle to je líc. Na tom rubu je tam udělaný nějaký zátěr, nějaká stanovina, co oni dávají. Ale prostě nepromokne. To už je vyzkoušené a už má strašně dlouho. Po celém obvodu je spoustu takovýchhle oček. Zhruba po každých 40 cm je očko prošitý skrz na skrz v té látce. I u toho zipu jsou očka prošitý. Jsou takový drobnější, ale já ty, co často používám, jsem si ty osadil, jak už jsem říkal, těmahle kroužkama. Je takhle pěkně ušitá plachta v ideálních rozměrech. Už se nám pomalu sešeřívá, já už jsem postavil bivak. Tohle je ten klasický takový, který já rád stavím, rád koukám ven. Takže si to nechávám takhle napůl otevřený. Je tam hodně místa. Myslím si, že dva dospělí a dítě, že by se tam vyspali krásně na pohodu. Samozřejmě je spousta možností, jak ji postavit, ale já to mám takhle nejradši. Mám tam spoustu prostoru, dá se tam i vyvařovat, případně na nějakým lihovém vařiči nebo na plynu. Tuhle plachtu vesměs používám od podzimu do jara, když už je takový nevlídný počasí. Přes léto mám takovou menší z obě marketu. Všechny tady ty rohy, kde to nejvíc pne, kde se to vypíná, tak jsou prošitý, vystužený, aby se to netrhalo a můžu říct, že to fakt drží pevně. Takže všechny tyhle ty místa, kde se to nejvíc namáhá tím pnutím, jsou prošitý na dvakrát a vystužený, aby se to netrhalo. Uvnitř, jak je ta světlejší strana, tak je tam pěkně světlo uvnitř. Toť bivakovací plachta Condora. Tak tady už mám večerní pohodičku.